po 11 hodinách na tomhle vlaku jsme přijeli do Chicaga. Ještě musíme najít ubytování. Indra prý ví, kde to je, já nemám tušení. Vstoupili jsme z vlaku někde v podzemí, asi nádraží. Do té ženský. Tak momentálně jsme na skydecku. Kolik to bylo? Jakých 350 metrů? To je slušný, co? Právě jsme dostali zadarmo iced tea. Jsme se museli vyfotit s tou ženskou, která to nabízela. Je to skvělé. Na autobusové zastávce. Nejsou tady jízdní řády, nejsou tady ani názvy stanic. Na těch zastávkách není nic. Právě jsme dorazili na molo tady v Chicagu. Jindrovi se to tady asi moc nelíbí, protože si tady sednul. Tady. Jdem dát pivo.